hráčem utkání zvolen jak Kuchta, Honzo. Asi to nemohl být nikdo jiný, jeden z nejlepších zápasů v kariéře. Myslím si, že ano, a vyšlo to úplně krásně. Navíc blízko domova, rodina a všechno si to sedlo a od začátku, co jsme si řekli, tak to jsme plnili a bylo jsme do čeho nepustili. Pro vás je to už třetí titul v kariéře, ale hádám, že ty pocity vítězství neumrzí. Ne, vůbec neumrzím, to je strašně těžký to obhájit a musíme si to užít, jak se sluší a patří. Ta sezóna byla náročná jak po psychické, tak po fyzické stránce. Co bylo nejtěžší? No ještě náročná bude, protože nás čekají ještě dva zápasy, ale pro nás další meta bude ve středu. Tím, že je to pro vás už třetí titul, tak budete vést oslavy? Já si myslím, že patřím k těm trošku vyčiňovajícím a myslím si, že si to rozdělíme v manšaftu. Díky moc. Taky děkuju, naschledanou.